No, já bych začala tím, jak jsem vůbec se dostala k vychovatelství, že to byla vlastně úplně náhoda, kdy jsem vlastně po rodičovský dovolený se rozhodovala vlastně, jakou cestou se vydám, jestli budu vlastně pokračovat ve své práci, což byla reklamní grafika, a nebo jestli zkusím něco nového. A v tu dobu mě oslovila vlastně bývalá paní ředitelka, jestli nechci před Vánoci zaskočit za kolegyni, která byla nemocná, byla to kolegyně Vera jako z družiny. A já jsem říkala, tak zkusit to můžu, tak za to nic nedám. No, ale jako líbilo se mi to, bylo to fajn. No a pak vlastně před koncem školního roku mě oslovila podruhý, že se uvolnilo místo vychovatelky a jestli nechci teda jít pracovat jako na poloviční úvazek. Tak jsem na to kývla. Určitě mám nejradši práci s dětma, to je to nejdůležitější. Mám ráda to, když vlastně je ta činnost, kterou jim připravíme, baví, a potom vlastně následně ty jejich pokroky, které dělají. To je opravdu z té činnosti krásně vidět a to je vlastně na tom, to je naše taková odměna. Nemůžu říct, že bych měla evidentně jako něco nerada. Naopak, jako já tu práci mám ráda, proto ji vlastně dělám a opravdu je to moje taková srdeční záležitost. Školu samozřejmě tvoří lidi a myslím si, že i ten kolektiv tady ve škole je dobrý, super, že ty lidi, a líbí si k tomu ty, i ty akce, které se tady v té škole dělají, že se do toho zapojují vlastně všichni, nejenom učitelé, vychovatelé, že se tady zapojí vlastně i zaměstnanci z kuchyně, z úklidu, dokážou si prostě udělat ze sebe srandu a prostě vidět, že ty lidi to všechny jako baví, že, a to se mi hrozně líbí. Amos Cast, další díl v pátek 10. května ve 12 hodin.